Jak už název napovídá, Computex 2024, v názvu máme komp, je to hodně o počítačích, a to zejména o počítačových skříních, chladičích, byly tady přes ten různý procesor a tak dále. Ale stejně něco, čeho jsem si všiml, toho, co je tady asi úplně nejvíc, tak to jsou počítačové skříně a počítačové sestavy. Ať už je to maličkatý obyčejný skříně nebo nějaký OEM distributoři a tak dále, až po nejšilnější sestavy, co jsem asi kdy v životě viděl. Já bych asi začal tím, co je tady nejčastěji, a to jsou třeba v hale naproti, v té dvojice, jsou distributoři, který, jak to řeknu, ty jsi to popsal mnohem líp, že jo? Kopírujou? Ne, že by kopírovali, i když to taky, k tomu se dostaneme později, ale hledají různé firmy, pro které by dělali ty skříně. Jo, všude jsou tam, každý pátý stánek je takový to OEM, jo. Což znamená, že vám udělají věci na míru, že jo? Dělá to i Alza, dělá to naprosto každý. Nehledají ani tak jako prez, že by ukázali, abyste si natočili video, ale spíš, aby si od vás vzali vizitku, vy od nich, a vybrali si vy nějaký typ skříní, který chcete pod svým brandem prezentovat. A oni vám to udělají na míru, udělají vám to dřevěný, udělají vám to skleněný, tohle vám dají tam, tohle tam, udělají vám to malý, velký, přesně jak budete chtít. Přesně tak, ale s tímto kopírování velice úzce souvisí. Ten trend, který jsem si všiml, je to, že jakmile přijde nějaká velká značka, ono to dává smysl, všichni kopírují třeba Samsung nebo Apple a tak dále, tak se to rozleze mezi ostatní. Ten největší trend, co jsem viděl, tak je kopírování asi Lienly a Fractal Design. Mimochodem, na Fractal Design jsme se byli podívat, uděláme takovou malou odbočku, byli jsme v nejvyšším mrakodrapu, nejvyšší věži, kde byla Fiona tady prostě v Taipei. Je to nádherný obrovský mrakodrap, který má jeden z nejrychlejších výtahů na světě, a Fractal Design tam v 88. patře hostoval malinkatý event pro novináře, který jsme se dostali. A byly tam nejenom představený židla a sluchátka, na to jsme dělali krásný reely, mrkněte se k nám na Instagram, ale představili i nový skříně Fractal Design Era 2 a Mood 2. Mood jednička. Mooda už máme ve studiu, už jsme se ho rozbalili, ještě jsme odjeli sem, tak já jsem na to udělal video, takže se můžete těšit brzo na unboxing a nějaký první dojmy. Era 2 je navazuje na skříň asi 4 roky zpátky a vypadá naprosto skvěle, na to se taky určitě podíváme. Nicméně to, co mají společný, je takový ten severský IKEA design. A tím se dostáváme k tomu dřevu. Dřevo je prostě in, podobně jako AI tady ten rok, a dřevo máte všude. Velký vendoři, malí vendoři, víceméně spíš ty malí vendoři, ať už jedou na pravý dřevo, imitaci dřeva, anebo na to nejhorší, co můžete narazit. Nálepky. A to dokonce i autobus, nevadí. Nálepky, a to do té míry, že působí až tak hodně blbě, že sem tam se jim odloupávají a tadle to prezentou. Nepůsobí to jako úplně nejlíp. Já jsem třeba u Corsairu viděl skříně a tam jsme se ani nedostali, ani nevím, jestli tady jsou, ale vím, že vydali svoji řadu, která má pravý dřevo, a ta spíš vypadá jako, že jsou nálepky, to je taková ten druhý blbý způsob, jak to udělat. Nicméně, jak říkal Radovan, i velký brandy, MSIčko má třeba vlastní skříň, která má dvě dřevěný madla, má dřevo okolo větráků a tak dále. Ale bylo to hezký. Jako. Je to hezký, ne, že by nebylo. Kopíruje se to, všichni víme, že inspirace vždycky není úplně tak jako sama z hlavy, je to inspirace, vezmete něco, uděláte to podle sebe. Jo. Na zbytek bych se asi neptal, pokud to není jednak u jedný, tak je mi to upřímně jedno. Přesně tak. A některé ty značky vypadají skvěle, byli jsme u Be Quiet, měli taky něco dřevěný, o to všem ne? Jo, dokonce i Lienly představil své malé skříně, které mají ve třebu imitaci dřeva, nebo jestli tam je pravý dřevo. A jsou rozkošný, jako reálně, je to rozkošný. A právě mezi těma malýma firmičkama je tam toho hromada. Mně se líbilo, že nás po každý zastavili, nacpali nám vizitku, protože tak nějak tajně doufají, že jsou další zákazník, další firma, která bude dělat custom skříně pro nějakou větší firmu. Mně se to líbilo, ale bylo to taky všechno na jedno brdo. Zrovna v té druhé hale toho byla veliká hromada. Druhá velká kopírovačka je okolo Lienly, který mají svůj specifický design takových hranatých větráků spolu s takovým zrcadovým designem na boku, a to je tady taky absolutně všude. A ještě jsem viděl hodně velkou podobnost mezi NZX té větráky, protože ty mají velmi příjemný glow okolo větráků, to je taky docela všude. Co mě ale osobně nejvíce tady líbilo, tak jsou ty PC sestavy. Že je tady toho hromada, je tady toho naprosto šíleně moc. To, co jsem tam natočím, když jsme byli na Comic Conu a tam byla Nightbota nebo Diablo skříň, tak jo, to je trash oproti tomu, jako jo. To byl peak celého toho eventu. Jsem tam se něco takového najde na IFE, ale tady je to každý šestý stánek custom case. Ale ne jako hranatá, že by byla udělaná jak Petlo Diablo. Ne, tady mořská želva, reálně. Mořská želva. Měli jste žraloka. Žraloka. Ta dvě sestava byla nádherná. Ta dvě sestava i s postavičkou. Chci se dostat k tomu, co se nám líbilo asi nejvíc, to bylo Frozen, prostě ledová
ledová ta... Byl Thermaltake tuším, nebo ne, ne, to bylo Inno3D, Inno3D to mělo. Ono, a byla to bylo stihová vlhová, to bylo úžasný. Neskutečné. Byla tam něco, byla tam hranatá s štínou, okay, dám, vím jako zapravdu, která vypadala jak pumpa. Čerpací stanice. Super. Hnedka vedle ní byla skříň, která měnila podobu, vepředu měla různý septagony, hexagony, trojúhelníky a tak dále, které se měnily, otáčely a tak dále. To má naprosto šílenost. Byly tam buildy, které byly totálně bez skříně, prostě jenom navařený trubky. Jo. Bylo tam ještě jedno, ježiš, teď mi to vypadlo z hlavy, to se mi hrozně líbilo. Byla taková věž, věžovitý skříně jsme viděli dost, ale tahle byla v čínském porcelánu ve stylu. Na chladič namalovaný čínský porcelán, všechno nahoře drak, vypadalo to nádherně. Když jsi u toho čínského porcelánu, viděli jsme sestavu, která vypadala jako čínský chrám. Byl to malý dům pro panenky, ale byl v tom počítač, bylo to úplně neskutečný. Některé sestavy odporovaly gravitaci, třeba ta Duna, Dota 2 sestava, ta vyloženě vypadala jako když levituje na řetězek. A hnedka vedle toho čínského porcelánu dokonce byla sestava, která nahoře to byl počítač a dospod vedly kovové trubky na vodní chlazení a byly zapíchly někam dole v podstavci a ten počítač celý byl si třeba dvoumetrový, bylo to prostě obrovský. Neskutečným způsobem. Ano, jsou tady i obyčejné sestavy, obyčejné velice v uvozovkách, protože některé ty sestavy jsou prostě o tom, abys tam měl modrý chlazení, hromadu vody, trubek a tak dále. Některé sestavy vypadají takový ty jak lootboxy z těch future her, jako z Battlefieldu nebo z Overwatche, Starfield. Takový technologický, kdyby se vytáhli nějaký techbox z Vetřelce nebo nějakého futuristického filmu. To je opravdu bizarní, některý jsou postavený rychle na hranu, obrácený pyramidy. Mm-hmm. Ten pyramidový, co to bylo? Ten pyramidový chladič vevnitř jeden? Něco. Bude tam fotka nebo video. Mají dokonce i pyramidový chladič uvnitř, který půzoval, vypadalo tak něco ze Stargateu, bylo to úplně neskutečný. A určitě nemůžu zapomenout i na to, že tady byly profesionální sestavy, když jsme byli pozvaní do toho VIP koutku s Gigabytem, tak tam ukázali počítač, který opět pomocí umělé inteligence manažoval storage, co se týče úložiště, a storage, co se týče grafických karet. A bylo v něm asi 4 grafické karty, Threadry pro poslední generace, takže několik desítek jader a do toho několik terabajtů úložiště a všechno jste to mohli tweakovat pomocí AI toolu, abyste měli tu nejlepší renderovací schopnost. Stejně tak u Asusu na tom Pro Art stánku, kde jsme viděli 8K monitor, tak byl počítač, který se by měl asi 7 grafik. Vedli z toho tlustý trubky, když vypadaly, vlastně už vypadaly jako když děláte instalatérský práce na baráku. A to už bylo 7 nějakých 4090, taky obří procesor a tak dál. Takže opět nějaká profesionální grafická stanice, kterou jsme ani pořádně nemohli vidět, protože u toho byla nalezená hromada lidí. Tak. Jestli jsem si tak ještě něčeho všimnul, tak ty crazy počítače ne až vždycky znamenají, že to je crazy výkon. Třeba ten Jellok sobě měl 4060, 70 a i 7. Jsou spíš jako na ukázku, co se dá jako případně udělat, kam ty jejich produkty můžete nadspát. Viděli jsme tam něco, co vypadalo jak dron z Destiny tuším, nebo z Guardians of the Galaxy, takový ty lodi, jak pak vytvořili Valkýra. Štít Valkýra. Jo. Takhle jako šílený, není to o tom, aby to fungovalo reálně, protože asi tohle to by si domů nikdo jako nedal, že aby s tím hrál, i když proč ne, ale... Za mě tohle to fungovalo na tom principu, že vy jste tam neměli kvůli tomu počítači, ale fungovalo to jak taková ta hlubinná ryba, co má tu lampičku na čele. Aby byste se podívali na ten počítač, řekli si, wow, co to ztracení je, přijdeš tam a pak zjistíš, že mají chladiče, že mají tohle. Taková ta vějíčka, byste se zastavili a it's pretty good. Maják, co vás nahání, jako. Takže v tomhle tom ohledu to bylo prostě fantastický. My jsme dávali dokupy nedávno toho Mimika, to PCčko Tomáši, nic proti tobě, bylo to krásný, ale to, co tady je, to je jediný level, tisíc levelů dál, to jsou úplně neskutečný výmysly a upřímně, velká poklona za to, kdo to vyráběl, protože ty sestavy některé byly úplně jak z jiného světa. Je to za mě 100% favorit Mořská želva, to bylo bizarní hodně. Ale to jsme narazili až teďka poslední den. Před chvílí, no, to 20 minut zpátky. A ta sněhová vločka, to mi přišlo jako fakt úlet. To krásně zpracovaný. Sněhová vločka se vám asi byla asi nejvíc a pokud to dobře dopadlo, tak je teďka i v thumbnailu tohohle videa, aby vás nalákala stejně jako nás na ten stánek. To by asi bylo ohledně crazy počítačů a skříní z tohohle videa všechno, bylo to spíš tak jako dojmový, protože nešlo o tu technologii, to už všichni znáte, ale o to, jak úžasný a šílený věci tady dokážou být, aby nalákali vaší pozornost a to dělá tenhle ten event o to víc cool, než jsem si upřímně myslel, že bude. Přesně tak, souhlasím, event hrozně cool, sice je tu vedro, je jako prase s prominutím, ale stojí to za to. Já jsem si, všechny ty 4 dny jsem si užil a myslím si, jedna začátku jsem si říkal, za 2 dny to budeme mít prolezlý. Tak ne, jako doopravdy jsme se na každém patře setli na den a furt bylo co hledat, objevovat, kam se vracet a jehle a tamhle jsme zapomněli ve dvojce tohle natočit. Jo. Je toho tady doopravdy hodně. Přesně tak, takže pokud se vám líbilo, určitě
podpořte tuhle tu sérii odběrem, lajkem, sdílením, čím víc sklidnutí tady bude, tím větší je šance, že se dostaneme příští rok. Děkujeme moc a mějte se krásně. Zatím, čau. Darec.